samoléčení dotykem. Napojíte se na zemský zdroj a nebeský zdroj. Energie se ve vás míchá a vy jste pouze transformátorem. Vaše ruce jsou léčivé a jsou zdrojem 12 světelných léčivých paprsků. Můžete cítit dojem, že ruce jsou delší, prsty jsou dlouhé a mají, jakoby mečíky, mají lasery na operace. To jsou vaše ruce. Začneme skenovat tělo. Můžete oběma rukama nebo jenom jednou podle toho, jak vám to funguje. Ale učte se každý den něco nového. Takže skenujete tělo. Co ve mně způsobuje zdravotní nebo pocitový diskomfort? A jenom hledáte zónu. Najdete místo, kde se vám uleví přiložením ruky, nebo je tam tlak, nebo je tam teplo, prostě je to jinak. Vyhledáte další místo druhou rukou. Tak, jak píše Bartlett, představíte si, že světlo mezi rukama se propojuje uvnitř vašeho těla a uzdravuje tu tkáň. Je samozřejmě lepší, když se i dovíte příčinu svého diskomfortu, ale důležité je, aby se vám ulevilo a ne všechno je nutné pochopit a vědět. Někdy jsou to opravdu nánosy, které uvízly a mohou odejít pouhým světelným působením. Takže můžete pohybovat svými zdroji a cítit, jak to táhne tkáně mezi vašimi zdroji. Kladete si otázky, co ve mně způsobuje, protože vždycky je to prvně ve vás, co vytvoří ten program, který potom navodí události ve vnějším prostředí a vy se podíváte do zrcadla, kterému bohužel obvykle nerozumíte, nebo ne aspoň hned. Takže začínáme u sebe. Co ve mně způsobuje, že vyhledáváte a prosíte síly dobré, prosíte zemi, prosíte kosmos, svoje zdroje, které máte, svoje pomocníky a průvodce, aby vám pomohli se zpracováním toho tématu. Jakmile zjistíte, že se uvnitř energie uvolnila a že se tam něco změnilo, postupujete ve skenování dál a opět v kladení otázek. Může vás napadnout rychle nějaká myšlenka nebo pocit, kterému ani nechcete věřit a možná se za to stydíte. Takže klidně se styďte, je to prožitek, každý je nějaký, ale potom najděte konstruktivní řešení. Pokud ho nenajdete aktivací mozkové kůry a čelního laloku, ve kterém vzniká rozkaz a impuls, nebo v solárním mozku a v játrech, kde vzniká také impuls a energie ke konání, pak můžete prosit svoje tělo, prosím tě tělo, kde najdu v sobě impuls ke změně, nápad a řešení. Kde je v tobě program, který nás přivede do událostí, kde k nám přijde nápad nebo řešení. Pracujte s tělem a zrovna dneska je majský IG9, to znamená, že se rodí nový informační systém jemnou ženskou energií.